vás vítám zase po hodně dlouhé době tady na našem knižním kanále Podpatky v knihách. Už se přiznám, už ani skoro jako nevím, jak se jmenuje. Pro ty, kdo mě neznáte, tak já se jmenuji Jana. Natáčím videa o knížkách s frekvencí tak jednou za půl roku. Takže naposledy jsem, myslím, tady natáčela v říjnu a ještě jsem se tady holedbala, že prostě teď už to bude lepší, že prostě budu natáčet pravidelně, každý týden a samozřejmě nic, skutek utek. Nevím prostě, co já jako pořád. Ale jako chybí mi to, jo. Chybíte mi a chybí mi to. Takže jsem říkala, že prostě jako musím se zase do toho pustit, no. A začala jsem teďka jako trošku víc číst, což jako byl můj takový cíl a trošku mi nakupovat, nebo téměř vůbec, takže to se mi splnilo úplně jako víceméně na 100%, takže teďka moc nenakupuju, ale čtu. No a jsem teďka, myslím si, že jsem teďka dost aktivní na Instagramu, protože jsem objevila krásné šablonky od Aničky z Enrich 2 a to mě úplně strašně baví vyplňovat, takže si vždycky napíšu o ty šablonky, ona je tak hodná, že jako mě pošle, nebo nejenom mě, ale jakože nám posílá. No a tak já se snažím jako číst, udělám si i plán, co mám číst, takže to je taky taková jedna šablonka, jakože co budete číst. Já jsem to vždycky jako odsuzovala, protože jsem si říkala, že jako, jak já mám vědět, co budu chtít číst, že, ale jako docela teď mě to baví, já jsem si na to zvykla. Takže teďka mám ten plán vždycky, takže mám jasně daný, co mám přečíst. Většinou to jako nesplním, vždycky mi zbydou tak 3 knížky, ale já si zase říkám, radši si tam dej víc těch knížek a prostě tak je dočteš další měsíci, že jo. No, takže dnešní videjko teda bude asi, nevím, jestli bude úplně teda o přečtených knížkách, ale bude spíš takový jako povídací, co je nového. A tak nějak jak to mám teďka namyšlený a co teda, jestli teda zase se do toho dostanu nebo ne, to uvidím. Psala jsem si teda s Naděnkou, díky tomu, že dávám ty šablonky. A ona taky jako říkala, že jí chybí moje videa. Nebudu říkat, že jste mi jako psali, jako že mi strašně moc psalo lidí, jak to říkají ti jako většinou youtuberi, že strašně moc lidí jim psalo, mě nikdo nepsal. Akorát ta Naděnka mě psala, že jako, když je teď tak hodně čtu, že bych zase mohla zkusit natáčet. Což je pravda a já jsem říkala, že jsem taky o tom jako uvažovala. Takže tak, no. Jinak teda, co je novýho od té doby, co jsme se viděli naposledy, to jsem zrovna byla podovolený, takže jsem jako byla plná elánu. No, ale zase jsem jako sklouzla hnedka jako do té rutiny. Takže z natáčení tak nic, jako nic moc nebylo, bylo před Vánocema a tak, ale nebudu se na to prostě vymlouvat, prostě nebyl na to čas, ale do nového roku jsem si dala předsevzetí. Někdo se mi smál, že jako to mám trošku naopak, protože já jsem si dala jako do nového roku předsevzetí, že budu pracovat míň. A někdo mi říkal, ty ale to se jako dává jako spíš obráceně, že budeš pracovat víc, ne míň. Ale já jsem si dala jako předsevzetí, že budu pracovat míň. A snažím se to dodržovat, snažím se chodit z práce dřív, prostě jak to jde, tak mizím. A už si myslím, že prostě je život jako natolik jako krátký, že jako nechci tam trávit víc času, než prostě je potřeba. A udělala jsem si takovou jako denní rutinu, nebo vždycky mi to teda nevyjde, ale snažím se prostě, když to jde, tak prostě když přijdu z práce, tak si udělám kafičko a vezmu si knížku a aspoň chvíličku prostě čtu. Kdyby to měla být půl hodina, oni většinou přijdou děcka ze školy, takže do toho samozřejmě mi jako vyrušujou a nebo vyrušujou. Já mám tady točící židli, jo, takže že možná tady trošku budu takhle vlát a teď se tady dívám, jak mi jde světlo různě do brejly, abyste na mě viděli. A takže si vždycky uvařím tu kávu a aspoň chviličku, než začnu rozvoz na kroužky a tak si čtu. Takže což je dobrý, protože potom večer už se mi kolikrát třeba nechce. Začala jsem teda cvičit od nového roku. Bohužel teda zatím nevidím moc na sobě nějaký velký jako výsledky. Myslela jsem si, jako, že to teda bude jako mít větší jako progres, že jako to bude jako víc vidět a to jsem vlastně cvičila každý den od prosince jako hodinu večer. A vůbec jsem se nevážila, ani jsem se neměřila, protože jsem si jako říkala, jak budu jako prostě perfektně překvapená.
až se v březnu zvážím a stalo se přesně to, co jsem čekala, nebo co, čeho jsem se obávala, že jsem se v březnu zvážila a vůbec jsem neměla míň, nevím, jestli jsem neměla dokonce víc a ani na centimetry nic, prostě tak jsem jako byla taková naštvaná. Tak teď zase jako už to nehrotím tak, že bych prostě musela úplně jako cvičit úplně do úmoru, do zedření, možná to taky nebylo úplně dobrý, takže večer většinou cvičím a čtu hlavně odpoledne. No a před spaním to je klasika. A takže takhle. Potom jsem teda jako se dohrabala na ten Instagram, abych tam taky byla víc aktivnější. Já mám teda Instagram knižní, ale mám to jako i zároveň jakoby soukromý, nebo mám prostě, sice mám jako víc účtů Instagramových, ale ten můj hlavní, Podpatky v knihách, kdo mě ještě tam nesledujete, tak třeba budu ráda, když byste mě sledovali. A tam teda dávám ty přečtené knížky, ale dávám tam i všechno jako takhle jako o mě, prostě když někam jedeme na dovolenou nebo prostě něco, když někam jdu. Takže to je takový myšmaš, není to vyložení úplně jako jenom o knížkách, je to tak celkově jakoby o mě. Takže tam jsem prostě ke konci roku, a to jsem s tím strávila půl Silvestra, že jsem tam naházela všechny knížky, co jsem přečetla minulý rok, takže ty by tam měly všechny být nahraný. A stanovila jsem si takovou věc, že nepíšu tam obsah. Prostě protože ono, to už bych v životě nikdy nedala dohromady, jak už jsem byla ve skluzu, takže prostě nepíšu tam, o čem to bylo, protože si říkám, jako když někoho ta knížka prostě zaujme, tak si ten obsah může najít prostě na databázi knih nebo prostě kdekoliv. Takže tam obsah už nepíšu, dřív jsem tam psávala, nebo třeba spoustu jako lidí takhle píše obsah, ale já už obsah jako nepíšu. Protože za první si říkám, budu natáčet ty videa, takže stejně jako o čem bych tam mluvila, když už to napíšu. A prostě přiznám se, protože se mi to nechce psát, jo? Protože jsem prostě líná. Takže píšu tam jenom vyloženě jako dvěma větama, jenom jako dojmy. Bavilo, nebavilo, prostě to, jaký jsem z toho třeba měla pocit, dojem nebo tak. Jako fakt je to jenom krátce, protože i taky si navíc myslím, že Instagram má být hlavně o fotkách a ne jako o psaní recenzí, takže fakt jako takhle krátce, takže na Silvestra jsem tam navalila všechny knížky, co jsem přečetla minulý rok. A teďka se snažím teda, samozřejmě zase v tom feedu mě to trošku jako zase jako už ujíždí, ale storyčka dávám pravidelně a jak jsou ty výběry takový ty, když si najdete na tu hlavní stránku, tak jak jsou takový ty výběry, tak tam dávám prostě všechny ty přečtené knížky každý měsíc, takže tam to mám pěkně ty... Už jsem si udělala takový systém, že mám to storyčko, pak si to tam uložím, takže mám tam číslování, když si to pěkně čísluju, takže takhle už se mi jako nestane, prostě bude konec prosince a já budu vědět, kolik jsem přečetla knížek, dávám tam hodnocení, všechno. Teď si myslím, že mám jako dobře zmáklý ten Instagram. No a tak teďka teda ještě ten YouTube, no, trošku jako rozjet. Tak teďka, to byl teda ten Instagram a teďka bych chtěla říct něco k tomu YouTube. Já se teda jako omlouvám, že se tady fakt pořád vrtím, ale já jako nevím, jak se ten stativ jako nastavuje, takže já mám jako prostě danou výšku a tomu se jako musím přizpůsobit, jo, protože by mě holčička jinak asi zabila, takže prostě tady tak vlaju, jako abych nebyla úplně jako úplně dole, úplně nahoře, takže se omlouvám. A teď teda k tomu YouTube. Já teďka koukám na YouTube, ale přiznám se, že moc nekoukám na ty knižní YouTubery teďka, takže se vám moc omlouvám, knižní YouTubery, kteří natáčíte. Nějak jsem teďka úplně jako z toho tak nějak vypadla. Ale jako na YouTube takhle koukám a baví mě dost takový ty lifestyleový videa, prostě povídací, kecací. Teď teda na moje nejoblíbenější YouTuberka je Tereska Svobodová Letuška, která žije v Dubaji. Tereza Svo má kanál, ta mě teďka nejvíc baví, to je taková mladá kočka, která je taková svérazná, prostě je vtipná. Ukazuje tam nejenom ty pozlátka, ale tak prostě i tu odvrácenou stranu toho povolání a toho života v Dubaji a že je tam sama a tak. Takže to tam mě baví. Pak koho sleduju, i ty videa prostě o kráse, beauty bajka, ty mě baví, to je tak žena tak v mým věku. Takže tak, co ještě teď tak sleduju na tom YouTube? Anšule, ale to jak má teď to dítě. Přiznám se, že mě moc teď už jako neberou ty videa jako těch mamin. Ty teď tak moc nesleduju a ty knižní teda teďka taky ne, no. Ale jako vzhledem k tomu, že mě baví ten lifestyle a ráda se na to dívám, tak jsem si říkala, jestli by vás třeba zajímalo, kdyby ty moje videa byly samozřejmě pořád o knížkách, ale i třeba trošku míň o knížkách, kdyby tam třeba byly nějaký jiný témata, nebo prostě já nevím. Jako já sama nevím, protože je to takový dvousečný, protože pak zase hodně
Jo, ještě bych nezapomněla, tak ráda sleduju paní Moniku Greyhair Exlerovou a Lubku Muhammadi, ta má ty videa z Egypta, to mě taky hodně baví. A jako bavilo by mě to taky takhle natáčet třeba víc, jako by tady ty věci, třeba co jsem si koupila, i když teď si to teda moc jako nekupuju zrovna, ale co jsem si pořídila, nebo nějaký vlogy, nebo nějaký prostě cestovní ty vlogy. Ale nevím, za první, jestli by vás to zajímalo, protože když jsem vždycky dávala nějaký, tak to moc sledovanost nemělo jako velkou, takže to mám takový dotaz do pléna, jestli by vás to třeba jako zajímalo. A druhou stranu, ale mám taky trošku dilema, protože to pak musíte jít jako hodně do soukromí a tak, a zase, že bych potřebovala jako nějaký hejtry tady jako být, aby mě psali něco a to, a ty to děláš takhle a ono a to. Tak já zase jako nevím, jo, prostě jako láká mě to, ale ono to pak fakt jako sebou nese, že to soukromí se prostě musí víc odkrývat a jako nevím, jestli to úplně jako chci, nebo je to jako vhodný třeba, jako no to já třeba chci, jo, ale jako pak prostě tím, že jako i podnikáme a tak, tak prostě je to takový jako, takže nevím, takže třeba budu ráda, když mi dáte na to nějaký názor váš, jestli by vás to bavilo nebo ne, nebo třeba jaký okruh by vás bavil. No ale ty knížky samozřejmě jako budou na hlavná, jako na prostě, ty budou jako na prvním místě pořád. Ale jak říkám, no, jako docela mě to, tak jako mě to trochu láká, ale zase já tady zase budu jak slibotechna, všechno naslibuju a pak zase z toho bude další video jako v říjnu, jo, takže tak. Jinak co jsem vám ještě chtěla říct za novinky, no začala jsem chodit do knihovny právě, protože jsem přestala kupovat ty knížky za první, no takhle, já jsem přestala kupovat knížky za první, že jsou drahý a jakože fakt už to bylo, už jich mám tady fakt jako strašně moc a že bych jako potřebovala spíš číst, než kupovat. Takže jsem říkala, jo, budu šetřit, budu tady číst, co mám doma, no a pak přišla holčička jako dceruška a měla takový dobrý nápad, že bychom mohli začít chodit do knihovny, nebo já nevím, prostě to byl náš společný nápad. No, tak jsme začali chodit do knihovny, no. Už to jsme tam zase udělali samozřejmě ostudu, protože jsme tam měli knížku už zase 120 dní půjčenou, takže už nám říkali, že příště, jestli už ji nedonesem, tak už prostě nám nic nepůjčí. Jo, to jsem říkala, no, to už je zase tady, protože máme vždycky jako velký oči a to. Ale je to zase dobrý, že jako ta naše knihovna ve Znojmě je úplně super vybavená, jsem byla překvapená. A má tam jako strašně tam mají novinek, jo. Takže jako teď já jako jsem jako úplně za hvězdu, protože tam fakt jako mají tam fakt jako hodně knížek. Jako když tak pozoruju ty knížky, tak já bych taky už mohla tady dělat knihovnu, protože strašně moc těch knížek mám doma. Co tam oni mají. Jo, takže to už jako o něčem svědčí. Ale jako mají tam fakt novinky. Takže teďka zase já jako půjčuju z knihovny. A zase nečtu jako ty moje, jo, takže jsem si jako v tom moc nepomohla, ale pomohla jsem si v tom, že ušetřím ty peníze teda, jo. No, co se chystám se teďka akorát koupit, tak bych si chtěla koupit Chic Me Costel trojku. A zase mám tady problém, protože jsem nemůžu najít prostě druhý díl Chic Me Costela, který jsem jako někomu půjčila. A jako nikdo ho nemá, nikdo to neví, o tom neslyšel, ale prostě nemám, jo. Takže jsem si říkala, že já nevím, jestli bych si neměla přečíst znova tu dvojku, když už si to taky moc nepamatuju. No a tu trojku bych si teda chtěla koupit, ale jinak jako si nic neplánuju teďka kupovat. Dále, co se týká audioknih, e-knihy jsem si na narozeniny jsem si přála čtečku, což se nakonec jako nepovedlo, protože můj manžel zase mi chtěl objednat nějakou speciální, nějakou novinku zase, protože jako ty novinky, takže novinku nějakou z Ameriky, já nevím co, a výsledek je, že nemám teda nic. Ale to nevadí, tak dobře, no, nevadí, ale audioknihy, pořád jsem teda v Audiolibrix klubu a v Audiotece klubu, využívám to, myslím si, že dost, ten Audiolibrix asi víc, protože tam to teda funguje na tom, že si koupíte měsíčně, se vám strhnou ty 200 a máte tam ten kredit a pak si vlastně můžete za to vyměnit ty knížky, takže to je taky super, takže ty pořád poslouchám uprát, jakoby u domácích prací, u žehlení, u uklízení na zahradě. Jo, to mě taky ještě napadlo, jakože ještě ta zahrada, jo, kdybyste jako chtěli nějaký témata, tak třeba by vás zajímala třeba ta zahrada moje, i když já jsem příznivcem takového jako přírodního stylu, takže u mě nenajdete žádný vypiglovaný záhony, úplně jako prostě brutálně vyplený a všechno, jo, to já jsem z části, že jsem líná, z části, že na to nemám čas a z části, že prostě jsem takovej free člověk, jo, takže nějaký jako úplně pořádek ve všem mít a všechno být jako nalajnovaný a trávníček a všechno, tak to u nás není, jako jo, to jako na to nejsme nikdo z naší rodiny.
Ale já, tak já tím, že bydlíme jako v takový starý vile, takže ono se to docela hodí, že já to jako prostě formuju do takový secret garden, jako jo, tu zahradu. Tak. Jsem tady měla přerušení, protože jsem tady měla telefon, do toho přišel tady tchán, dcera ze školy, takže už zase vidím, že už naše povídání asi se bude chýlit ke konci, tady tohoto prvního videa, zase po dlouhé době. A vlastně jako prvního jako v roce 2024, že jo, by se dalo říct. Vůbec už nevím, o čem jsem mluvila, myslím, že o ty knihovně jsem mluvila, takže do knihovny teda chodíme, čteme to, co si půjčíme, takže to se mi hodí i na ten jako rozpis, protože teď, já jsem úplně teďka striktní, jo. Prostě jak nejsem, mám rozpisu, to není, tak prostě nic. Tohle jsem viděla, že holky četly ve společném čtení na, někde na Instagramu Jantarové slzy, tak to taky mám, tak mi to úplně tak lákalo, ale pak jsem si říkala, hele, nemáš to jako v rozpisu, takže ty to jako teď číst nemůžeš, jo. Takže to, takže já teď jdu jako podle toho rozpisu a takže jsem jako disciplinovaná. No, takže tak, no, takže teďka teda mám přesně jako dáno, co jako, čemu se mám věnovat. No a ono, když tě to musí bavit, tak tě to prostě musí bavit, no, takže. Teďka si chci natočit, moc teda tomu nevěřím, ale že tady už na to budu mít klid, ale chci si natočit ještě nějaký videjko o knížkách, protože aby teda aspoň, kdyby to už skončilo, tak zase mám tam aspoň dvě videa. Ale fakt doufám, že se to jako půjde a vy mi dejte vědět, jestli teda byste chtěli, abych třeba ty videa nebyly všechny jenom úplně o knížkách, nebo jenom vyloženě chcete knížky. A ještě jsem si vzpomněla vlastně Pipinění, sleduju na YouTube, to mi taky hodně baví. To jsou takový manželé a jsou taky svérázní a na nic si nehrajou, jsou takový normální. Abych to teďka jako ukončila. Jsem ráda, že jsem tady zpátky, jako úplně jako se cítím dobře. Měla jsem trošku z toho z obavu, jak do toho zase běhnu. Tady stojan jsem nemohla nastavit, prostě nic. Ale jako jo, myslím si, že dobrý. A dejte mi teda vědět, jak se máte. A příště teda už to bude, příště to bude teda o knížkách. Teda budu ráda, kdybyste mě chtěli odebírat nebo sledovat na Instagramu, budu tomu se tady trošku víc jako promovat ty moje jako sociální sítě, to je asi tak všechno, na Facebooku jsem sice taky, ale tam nic nedávám, jako podpadky v knihách, to už nějak jako nedávám, ten Facebook mně přijde, že už je takový jako out, ale Instagram teda, no a tady uvidím, no, tady jestli se to třeba chytí, nebo, tak záleží to na mě, že jo, samozřejmě, jestli se to chytí, a na vás taky, jestli vás to bude bavit, a jo, jestli teda budu dostatečně číst, protože nákupy jako ty tady asi letos moc nebudou, no. Tak nic, tak budu ráda za jakýkoliv komentář, like a tak a mějte se zatím hezky a ahoj.